to the countdown. Dobré ráno. Moje standardní znělka a vítejte na mém YouTube kanálu. Dneska bude video trošku netradiční, nebude z cesty, ale udělám svůj první recenzi. A to na Revitáka, jak mu říkám já. Je to od firmy Revit a je to chránič krku. Mám ho zhruba rok a půl, což není důležitý. Spíš je důležitý, že mám najeto na něm nějakých 35 tisíc kilometrů. A já bych se s váma chtěl podělit, jaký mám pozitivní a i negativní zážitky. Tak jdeme na to. Revit, chránič krku, oteďka budu říkat Reviťák, vám přijde v takovýhle krásný úhlední krabici. Otevřu, vidíte, že tam není, protože ho mám tady vedle. Tady k tomu vám přijdou úchyty na bundu, že si můžete ten nákrčník, Reviťák dát na bundu, přidělat, že když sundáte bundu, nemusíte řešit, rovnou sundáte s bundou. Tady jsou úchyty na, když máte páteřák, celý takový ten chránič z toho hrudníku, celou takovou tu vestu, tak si to taky na to můžete přidělat. Pokračujeme k vlastnímu Reviťáku. Pomalinku vám ho dám, abyste ho viděli. Takhle vypadá z přední části, otočím, takhle vypadá ze zadní části. Teď na to potřebuju dvě ruce, proto jsem si dal kamerku a malinký stativ. Podívejte se, pohotovostní tlačítko, vemete, máčknete a Reviťák funguje na takovýhle dvě gumy, což začíná být velký problém při použití. Vysvětlím později. A jaké mám teda zkušenosti s tímhletím výrobkem po roce a půl používání, zhruba 35 000 km? Na užití je perfektní. Dáte ho na krk, nevíte o něm. Ze začátku prvních nějakých 25 km jsem cítil, že mě bolí za krkem. Jak nejste zvyklí mít ten chránič na krku, tak jste takový stuhlý. A po čase, řekneme třeba po půl hodině jízdy, jsem se uvolnil, helmu jsem pěkně položil na ten chránič a od té doby o něm nevím. Často se mi přijde stalo, že jsem se lekl, že jsem ho někde nechal, protože jsem opravdu o něm nevěděl. Neškrtí, nikde vás netlačí. Po celou dobu jsem byl moc spokojený. Kámen úrazu ale začíná být pak technická věc celého výrobku, a to je ty gumové boční spojnice, které drží zadní část a přední. Ukážu. Tady. A tady. Takže boční část, gumová část, která spojuje zadní a přední část. Ukážu vám. Máčknete, rozdělíte, otočíte, tuhle část vymáčknete a vysunete. Všechno do té doby v pořádku. Tahle část je nejhorší a je to achillová pata celého výrobku. Druhá strana. Ukážu vám, v čem je problém. Vidíte to? Tohle je odlomený. Prvního Reviťáka, kterýho jsem si objednal, přišel mi všechno v pořádku. Po 14 dnech přidělání na bundě se tato část, to vám ukážu, tato část úplně ulomila. Dal jsem reklamaci, Revit firma si reklamaci přebrala a do 14 dnů mi odpověděli, že ano,
a poslali mi nový výrobek. Po roce užívání žádný offroad, jenom cestovatelský, na bundě, dával jsem si na to pozor, choval jsem se k tomu slušně, se opět ta část utrhla. Takže teď bude další reklamace a uvidíme, jak to dopadne, ale myslím si, že tohle je slabá část tohoto výrobku a nejsem s tím vůbec spokojený. Furt máte v hlavě, že se vám to může utrhnout a otázka je, co by to udělalo, kdyby člověk měl opravdu bouračku. Další část téhle recenze bude, jak dopadla reklamace u Revitu a rád bych byl, aby mi vrátili peníze a zkusíme jinou firmu, která vyrábí chrániče krků a potom udělám další recenzi. Svoji druhou uvidíme. Mějte se hezky a jak všichni říkají, nezapomeňte mi dát palec, odát odběr a sledovat můj YouTube kanál. Ahoj přátelé.